špím. A protože nemůžu usnout, počítám ovešky. Dá. Jedna oveška. Dá! Dvě ovešky. Dá! Tři ovešky. Špím. Špím a špím a něco siším. Obuju si baškůky a du ke dveřím. Otevřu dveře. Vrz. Du po kobéže, Jau a tam stojí hnušný kokodýl. Yeah, yeah. Povídám, jdi pič ty hnušný kokodýle. Jdu poko kobéže, zavřu yeah. zavžu dvéže, Brz. šundám si baškůky a špím a protože nemůžu užnout, počítám ovešky. Bá. Jedna oveška a Až špiš. Piš. Špím a špím a něco slyším. Obuju si baškůky a duke dvežím. otevřu dveře, vrz, dupoko béže, jau. A tam stojí hnušný a stašivý medvěd. haf, trabrum, brum. A povídám, jdi pič ty hnušný a stašivý medvěde. Du béže, jau, zavžu dveře, vrz, šundám si baškůky a špím. A protože nemůžu usnout, pošítám ovešky. Bá! Špím a špím a něco slyším, Obuju si baškuky a jdu ke dveřím. Otevřu dveře. Jdu po kobéže. A tam stojí kásný červený kašpávek a povídá. Děj, piš ty hnušná šoňo.